Nemáme dnes jen jednoho hosta, máme hned 4 hosty. A těmi jsou paní doktorka Lucie Rohlíková ze Západočeské univerzity a pak pánové Jan Fiala. Ježiš, mi se to zaseklo, pardon, můžu vyrolovat. Tomáš Průcha a Miroslav Zíka, kteří jsou doktorandy na téže univerzitě a všichni společně pracují na projektu Virtuální třída, o kterém nám dnes poví víc. Takže tímto je tady moc vítám a předávám jim slovo. Tak dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Já si vezmu slovo jako první. Je mi velkou ctí, že jsem byla už podruhé pozvaná na blog expertů, kdy si před řadou let jsem mluvila na tomhle fóru o distančním vzdělávání, ještě v dobách, kdy distanční vzdělávání tak moc nikoho nezajímalo. V letošním roce je to horké téma a jistě jste na to téma narazili v těch předchozích některých přednáškách, ale já jsem byla tady oslovena, abych se věnovala jinému tématu, tématu virtuální třídy. Pokud se můžu trošku představit, tak dá se říct, že více jak 20 let se věnuji využívání technologií ve vzdělávání a vždycky jsem se snažila jít trošku s dobou hledat trendy, které se objeví, do kterých se vrhnout, které sledovat a udržovat se in a zrovna tak směrovat Západočeskou univerzitu v Plzni a fakultu pedagogickou, abychom věděli, čím se zabývat a co má nějaký potenciál do budoucna. Virtuální realita je rozhodně takovým tématem, které rezonuje už celou řadu let a do vzdělávání se víc dostává teď v posledních třeba 3 letech, kdy ta technologie začíná být dostupnější a zvládnutelnější i pro, řekněme, méně profesionální týmy. Já jsem koncipovala to dnešní naše setkání tak, že promluvím nejenom já, ale i moji 3 doktorandi, protože zrovna to téma virtuální třídy je taková věc, která není určena podle mě proto, aby se s ním pral člověk sám. Vždycky potřebuje pracovat v nějakém týmu a někdo je třeba nositelem ideí, někdo je tím vykonavatelem, někdo to prostředí testuje. A konkrétně tady kolem virtuální třídy si myslím, že se mi podařilo takový tým vybudovat. Od samého začátku to má velmi takovou výraznou týmovou podobu, ta naše práce na virtuální třídě. Takže já bych vystoupila jako první, ukážu vám s pomocí takové fotografické slideshow trochu svoje východiska, svoje zkušenosti a prostředí, ve kterém jsem přišla s nápadem virtuální třídy. Potom bych vám krátce ukázala, jak ta virtuální třída funguje, jak s ní pracujeme, jak nad ní uvažujeme a jakým způsobem jsme získali členy do toho našeho týmu a potom kluci postupně vám představí víc těch technických funkcionalit a i tedy svoje výzkumné záměry, které mají s virtuální třídou, protože jí používají speciálně Míra Zíka a Honza Fiala ji mají jako součást svojí disertační práce přímo a Tomáš Průcha nám pomáhá velmi výrazně, ale téma má trošku jiné, ale zaměřené samozřejmě taky na využívání technologií ve vzdělávání. Tak já nazdílím svoji prezentaci. Mluvám se, tohle to se mi stalo už předtím, že se mi to tady všechno na sebe zavrstvilo. Omlouvám se.
Budu muset asi ještě jednou. Ježišmarja. Malý moment. Katastrofa. Se mi to tady všechno přes sebe navrstvilo. Mám nějaký větší problém s Teamsy, které hodně málo používáme, tak se omlouvám. Tak, a teď se zeptám, jestli už je to vidět v pořádku. Já vidím bez problémů. Je to vidět. Super, děkuju moc. Tak, virtuální třídu využíváme jako nástroj rozvoje kompetencí budoucích učitelů. Takže konkrétně je to prostředí, ve kterém provádíme trénink budoucích učitelů, trénink především komunikačních dovedností, aby mohli se připravit na svoji budoucí práci, na vedení výuky ve třídě, na komunikaci s žáky, ale i s rodiči. Konkrétně si virtuální třídu, o kterém dneska bude celou dobu řeč, můžete představit jako nějaký prostor. My ho máme i zhmotněný. Fyzicky jsme vyhradili jednu místnost na Západočeské univerzitě v Plzni, kde máme takovouhle třídu rozdělenou na dvě části. Tady, kde vidíte, jak sedí studenti, jsou lavice a je tam prezentace toho, co se děje ve virtuální třídě za tou hradbou, která je tam veprostřed vytvořená, stojí studentka, kterou vidíte na plátně, která má nasazený headset a je uvnitř virtuální reality, uvnitř virtuální třídy, kde vlastně může nějakým způsobem interagovat se žáky, kteří jsou ve formě avatarů v té virtuální třídě. A výuka probíhá tak, že vždycky jeden student většinou vysvětluje nebo vede výuku v té virtuální třídě, ostatní studenti sledují, co se děje a poznamenávají si komentáře svoje, připomínky a ty potom poskytují studentovi, který byl ve virtuální třídě, jako zpětnou vazbu, protože vlastně snaha je, aby studenti na sobě v té virtuální třídě pracovali a postupně se zlepšovali. Tohle je ten výsledek, ke kterému my jsme nějak dospěli. Tadyhle ještě na tom plátně vidíte takovou jednu z prvních verzí té virtuální třídy. Kluci vám postupně ukážou, kam jsme ten model posunuli a co všechno dneska umí. Ale než jsem se vůbec dostala až k takovéhlemu prostoru a k tomu, že můžeme se studenty skutečně přímo pracovat s virtuální realitou, tak ta cesta k tomu byla docela dost trnitá. Takže protože vy všichni pracujete nebo budete pracovat v oblasti edtech, využívání technologií, tak myslím, že může to pro vás být i docela zajímavé, jak jsem uvažovala, jak jsem postupovala, jak jsem vlastně takový projekt tvořila. Takže inspiraci k tomu, kam se vrhnout, vždycky v tom následujícím období hodně čerpám z Horizon reportů. Nevím, jestli s nimi taky pracujete, ale Horizon report je každoroční publikace, ve které vybraní experti celého světa definují, kam si myslí, že se svět ubírá v oblasti technologií ve vzdělávání. A tam právě bylo možné už řadu let vidět tu inklinaci i k tomu tématu virtuální reality. V současné době už je to spíš věc, která je tam brána jako standardní a rozvíjí se o nové prvky, jako je umělá inteligence a podobně. Takže ten report je hodně progresivní záležitost, ale každopádně
velmi doporučuji ho sledovat a možná podle toho i plánovat svoje další kroky. Já jsem měla to velké štěstí, že jsem vedla v roce 2010 kurz pro mladé začínající učitele na vysoké škole, protože se zabývám i vysokoškolskou pedagogikou, tím, jak dobře na vysoké škole učit. A tam jsem se seznámila s Petrem Hořejším, což je pracovník fakulty strojní, který se zabývá virtuální realitou a už v té době v roce 2010 měli takzvaný CAVE, úplně perfektní prostor, virtuální laboratoř, která v té době byla jedna z nejmodernějších v České republice. A tam testovali různé produkty z oblasti virtuální reality. A začali pracovat na velmi zajímavém projektu. To byla virtuální hospoda. Možná jste ji zaznamenali i v médiích. Je to velmi pěkný projekt, který posunuli kolegové v dnešní době až do podoby klinické studie. Jde o to, že je virtuální prostor, který slouží jako terapeutický prostor pro osoby, které se z léčení alkoholického mají vracet do normálu a do normálního světa a potřebují se na to připravit. Absolvují s terapeutem seanci ve virtuální hospodě. Je to uděláno takovou hrou, že ten klient v podstatě tam hraje osobu, která se jakoby vrátila z léčení a má tady v prostoru restaurace počkat na svého kamaráda. Kamarád napíše, že bude mít zpoždění a ten klient tam potom čelí od různých avatarů různým pobídkám k tomu, aby si objednal nějaký alkohol a podobně. A vlastně využívá se to proto, aby klient mohl se svým terapeutem mluvit o svých pocitech, o tom, co to s ním dělá, jak moc některé ty pobídky jsou náročné a takovýmto způsobem se pracuje s tou virtuální hospodou. Já když jsem tenkrát tenhle ten záměr viděla, tenkrát ještě v takových hodně hrubých obrysech a v tom začátku, tak se mi strašně moc líbila. Říkala jsem Petrovi, že až to budou mít hotové, takže by mi mohli na tom stejném technickém rozhraní udělat virtuální třídu. Už tenkrát jsem měla tu ideu, že stejně jako se alkoholik v bezpečném prostředí připravuje na návrat do běžného života, tak by se mohl budoucí učitel připravovat na výuku, na práci ve třídě. Vy možná můžete namítnout, že přece budoucí učitel určitě potřebuje praxi jako přímo s dětmi, přímo ve třídě. Ano, určitě je to pravda. Já jsem rozhodně zastáncem toho, aby každý budoucí učitel měl velmi širokou praxi přímo s dětmi. Ale zase na druhou stranu, když se na to podíváte z druhého pohledu, tak pokud nemáme žádný nástroj, ve kterém bychom studenty na tu praxi připravili, tak ty živé děti jim vlastně dělají pokusné králíky, protože někteří studenti skutečně tu svoji třeba první hodinu na praxi nemají rozhodně bez problémů, nevedou ji třeba úplně dobře a hlavně jako nejsou na ni skoro vůbec připraveni, mimo třeba nějakou promyšlenou přípravu. Takže ta možnost, alespoň pro některé studenty, kteří nemají zas tak velkou zkušenost s dětmi, třeba z nějakých mimoškolních aktivit. Ta možnost zkusit si, jak na mě bude působit práce ve třídě, co to je, když vlastně někteří ze žáků třeba vyrušují během toho, když se snažím něco vysvětlit a podobně, tak ta možnost mi přijde velmi unikátní a potřebná. A může určitě být ku prospěchu a může rozhodně být věcí, která přispěje ke zkvalitnění potom té vlastní pedagogické praxe.
Tady ještě jsem dala pár fotografií z té virtuální hospody, z těch prvních vlastně záběrů a vizí. Tohle to je kolega Jirka Polcár, který vytvořil právě ten vnitřek, tu technickou část ovládání tady té virtuální hospody, udělal na tom obrovský kus práce. Já jsem potom v těch letech mezi lety 2010-2018 velmi často chodila do virtuální laboratoře se svými studenty. Moji studenti jsou z fakulty pedagogické a právě každý rok jsem minimálně jednou, dvakrát zorganizovala exkurzi na fakultu strojní. A vždycky jsem hledala a snažila se motivovat svoje studenty, aby některý z nich se chopil toho tématu virtuální třídy. Vlastně vždycky jsem jim představila tu myšlenku, nechala je pohrát si s různými materiály, které jsou na fakultě strojní z oblasti virtuální reality k dispozici a doufala jsem, že se najde nějaký student, který by v tom mě mohl pomoci. Tadyhle to je třeba virtuální návodka, kdy studenti pracují spíš s rozšířenou realitou. Určitě je v oblasti průmyslu a strojírenství a mechaniky spousta virtuální realitu využít a jsou na fakultě strojní k vidění. Snažila jsem se určité pokusy s virtuální realitou realizovat i se školními dětmi, tady to je třeba fotka z akce, kde jsem byla se svými studenty a pracovali jsme s Google Cardboard přímo se žáky kroužku základní školy ve Staňkově. A to téma teda jsem se snažila pořád otevírat, až konečně se mně podařilo, že můj student Tomáš Průcha, kterého vidíte tady vlevo na obrázku a který dneska taky vystoupí, konečně byl ten první, který se toho nápadu chopil. Petr Hořejší ho vzal na letní školu virtuální reality, kde se ve třech dnech víc zahloubal do tvoření online programování ve 3D a do všech těchto otázek tvorby virtuální reality. A skutečně tedy se mu podařilo dát tomu mému nápadu nějaké prvotní rozhraní. Tady ještě je takový archivní obrázek, kdy jsem mu já velmi neuměle na pozadí Second Lifeu ukazovala, jak si nějak představuju, že by ta třída měla vypadat. A základní idea byla, že student bude něco vysvětlovat a bude se dívat na žáky, z nichž někteří budou trošku vyrušovat a tím ho budou znejisťovat a bude potřeba, aby nějak na ty rušivé reakce reagoval. Takže to byl takový úplně prvotní námět, prvotní fotka, kde jsme si to snažili nějak ukázat. A tady už potom je prvotní obrázek, kde jsme začali vysloveně ten nápad zhmotňovat. Tady třeba na tomhle modelu se ukázalo, že když je tam už asi 9 žáků, že je to poměrně nepřehledné a nebude to mít úplně ten efekt, jaký jsme si představovali. Takže nakonec jsme se ustálili na počtu 5 avatarů, kteří jsou v té virtuální místnosti. A tady vidíte, že jsme jim dali i nějaká jména, aby se dali snadno vyvolávat, aby se s tím dalo snadno pracovat. Takže to jsou takové úplně prvotní fotografie. Další osobou, která pomohla mi zhmotnit ten nápad, byl současný děkan fakulty pedagogické, pan docent Mentlík, který si vyslechl ty naše náměty, nápady a zařídil fyzicky ten prostor pro virtuální třídu. Z jednoho projektu se mu podařilo zafinancovat výkonný počítač, ten headset, kameru, všechny věci, co jsme k tomu potřebovali a stal se tedy i osobou, která nám pomohla jako odborový didaktik v
těch prvních pilotních studiích, které jsme realizovali na studentech jeho předmětu geografie. A tady už vidíte nějaké záběry z toho, kdy už teda máme nové vybavení v nové učebně. Tady kamera, která snímá to, co student dělá, aby se to potom dalo i vyhodnocovat, aby se to dalo právě promítat tady za to plátno. Tady sice trošku zezadu, ale je tady taky velmi významná osoba Vaška Dufka, který pomáhá nám většinou při realizaci těch seancí a hraje jakoby za ty avatary, který tady jsou, spouští jejich akce a komunikuje za ně, což je taky docela dost důležité, že vlastně potřebujete i někoho zkušeného, který pomůže té imerzi v tom, že velice pohotově dokáže reagovat v tom prostředí. Ta naše virtuální třída nefunguje jako nějaká úplně počítačová hra, ale funguje to spíš jako takový prostor, do kterého se ten studující ponoří a kde vlastně u těch jednotlivých avatarů my můžeme spustit různé akce, které se vizualizují ve virtuálním prostoru, ale zachovali jsme tam možnost takové volné komunikace, ne nějak úplně strojové, takže ten studující může říct cokoliv a za ty avatary odpovídá právě didaktik nebo někdo, kdo jakoby hraje za ty všechny avatary. Tím se dosahuje toho, že ta imerze je docela dost silná, že tam nedochází k nějakému zastavování té scény, k nějakému vybírání možností kudy dál, ale prostě běží to hodně plynule jako normální výuka. Většinou jsme realizovali pilotní studie tak, že byly takové třífázové. Nejdřív studenti absolvovali seznámení s tou virtuální třídou. Poprvé si prostě osahali ten prostor, vyzkoušeli, jak na ně působí a potom dostali za úkol připravit si vysvětlení nějakého jevu, pojmu nějakého třeba těžkého místa, kurikula a to si připravili do příště a potom právě v virtuální třídě realizovali to vysvětlení s tím, že žáci, ty avataři vlastně dávali různé otázky, různě vyrušovali během té seance. Zase se to celá ta seance vyhodnotila a dali se studentům náměty, jak tu jejich hodinu, jak tu lekci nebo jak to vysvětlování vylepšit do příště. A potom třeba za týden nebo za 14 dní byla další seance, kdy studenti vysvětlovali to samé téma a musím říct, že na nich všech byl vidět výrazný posun, výrazné zlepšení. Hodně z nich uvádělo i to, že už si zvykli i na tu třídu, že vlastně se tam cítili opravdu jako ve skutečné třídě, že ta imerze v tom třetím setkání už byla poměrně hodně hluboká. Tady ještě vidíte, máme nějaké guidelines pro studenty, kteří přihlížejí tomu setkání a vyhodnocují z různých úhlů pohledu, jak student si počíná při té výuce a to se potom společně diskutuje. S didaktikem, ideálně s oborovým didaktikem, aby znal ten obor, mohl odchytit i faktické chyby a i ty didaktické. Tady vidíte, že pak při té reflexi využíváme i
vlastně normální prostředky, kde si poznamenáváme zpětnou vazbu od studentů. Tak, a to je asi tak rámcově všechno k tomu, jak projekt vznikal a jak jsme ho rozdělili, nebo v těch hlavních obrysech. Ještě než předám slovo dál klukům, tak bych řekla něco malinko k tomu, jak jsme pak ten projekt propagovali, protože já si myslím, že právě je potřeba získat zájem lidí o takovouhle věc, která je úplně nová, která je možná i trošku kontroverzní. Je potřeba lidem vysvětlovat, jaký má takový materiál, taková virtuální třída vůbec význam. Takže ve chvíli, kdy už jsme měli první prototyp té třídy a za sebou první nějaké studie, tak už jsme začali tu virtuální třídu propagovat a referovat o ní. Myslím si, že to má i tu možnost, že to popíchlo spousta našich známých spolupracovníků a tak k tomu, aby uvažovali nad virtuální realitou i pro své další projekty. Do některých z nich jsme i zahrnuti. Spolupracujeme teď na tvorbě virtuální recepce, virtuálního hotelu. Spolupracujeme na projektu využití virtuální reality v přípravě budoucích záchranářů a podobně. Tady pár záběrů, že jsme skutečně to naše téma představili do rozhlasu i do televize, i na nějakých akcích. A co je nejdůležitější, a což bych taky vám třeba chtěla poradit, až budete nějaký podobný projekt realizovat sami, hodně se nám osvědčilo uskutečnit otevřené dveře virtuální třídy, kam jsme pozvali všechny didaktiky fakulty pedagogické. Udělali jsme to jako takový happening i s občerstvením a s takovou pohodičkou. A musím říct, že jsme se setkali s velkým zájmem kolegů, a kteří si virtuální třídu pečlivě vyzkoušeli a taky se rozhodli, že s náma budou dál spolupracovat, a tím se nám podařilo vlastně získat další spolupracovníky, další zájemce o realizaci pilotních projektů ve virtuální třídě z různých předmětů. A hodně jsme třídu rozšířili. Samozřejmě v současné době, v době covidové, nemáme úplnou možnost virtuální třídu využívat tak, jak bychom si představovali, protože nemáme ji připravenou zatím na nějaký distanční provoz, takže spíš na ní teď pracujeme na novém prototypu, vylepšujeme ji a nasadíme ji potom zase víc do praxe, jakmile to bude možné. Pokud by vás zajímaly tak úplně takový základní popis té virtuální třídy, máme na tomhle odkazu virtuálnitřída.cz a máme tam i krátké video, kde můžete navnímat, jak přímo ve virtuální třídě výuka probíhá. Takže to je z mojí strany všechno a ukončím sdílení a předám slovo dalšímu z mých kolegů. Paní kolegyně Kalmárová mě říkala, že prostor na dotazy bude až úplně na konci toho setkání, takže jsem tady k dispozici a určitě, pokud budete mít na mě jakýkoliv dotaz, tak budu se těšit. A teď předávám slovo Tomášovi Průchovi. Děkuji za slovo. Já se v rychlosti představím, jak kolegyně říkala, jsem její doktorant. Původně jsem měl na projektu pracovat, měla to být moje disertační práce. To nakonec nevyšlo, posunul jsem to trošku jiným směrem, jinou oblastí, která mě zajímala trošku více. Každopádně na projektu virtuální třídy se stále podílím, snažím se ho posouvat, vylepšovat. Všechno to dneska si uslyšíte, kam jsme to třeba od těch pilotních obrázků, které jste mohli vidět, posunuli. Já vám dneska v tom mém příspěvku nastíním, vlastně, jak jsme přemýšleli na úplném začátku, trošku se odpíchnu od toho, co už ukazovala kolegyně, a
Následně pak předám kolegovi slovo, který vám zase ukáže tu jeho část tvorby, kde on se věnuje aktuálně té nové verzi. Takže já si vám sdílím obrazovku. Tak, já doufám, že v této chvíli už vidíte. Ano, vidíme. PowerPointu. V podstatě tenhle obrázek jste mohli vidět a já se na něm pokusím nastínit, jak jsme začínali. V podstatě já jsem se chytnul toho tématu, jak kolegyně říkala. Přemýšlel jsem v té chvíli nad tím ještě v tom smyslu, že by to mohla být moje disertační práce, takže mě to velice zaujalo. A v podstatě my jsme nevěděli, jak to vlastně celé nastavit. Jestli budeme používat nějaké scénáře, jestli vymyslíme scénáře, které se budou spouštět a student nimi bude procházet, tak jak vidíte tady na tomto obrázku, že on by třeba vybral pomocí ovladače v té virtuální realitě správnou odpověď, případně někdo, kdo to ovládá, by volil, co ten student bude dělat. To se nám nakonec úplně nezalíbilo, tahle varianta. Chtěli jsme to více otevřené, aby ten student skutečně měl živý zážitek, aby to nebylo tak, že on se naučí nějaký scénář, který při dalším výstupu může zopakovat, odehraje se to naprosto stejně, což by mu v výsledku asi to moc nepřineslo. A v tu dobu jsme také hledali inspiraci v zahraničí. Zjistili jsme, že už podobný projekt existuje konkrétně. To je zahraniční projekt TeachLive. Já vám pustím tady na pozadí video, vypnu si zvuk, budu do toho mluvit, abyste měli představu, jak to zhruba vypadá. Ten projekt, který nás velmi inspiroval. V podstatě tenhle projekt už trvá poměrně dlouho. Ten začátek se datuje někam k roku 2005 a v současné chvíli tuto aplikaci využívá někde okolo stovky amerických univerzit, které připravují budoucí učitele. Dle výsledku jejich studií snad i poměrně úspěšně. My samozřejmě z těch výsledků jsme vycházeli i pro ty naše pilotní studie, o kterých vám řeknu za chvilku. V tom TeachLive, jak můžete vidět, nevyužívají virtuální realitu v pravém slova smyslu. Není to virtuální realita, která by vás úplně ponořila, to znamená ta plná imerze, kde vás obklopí ten virtuální svět, ale oni v podstatě mají něco, čemu se říká mixed realita, kde ten student učitelství, stojí před nějakým plátnem, velkou obrazovkou a ta virtuální část se odehrává až na té obrazovce. On není tedy plně ponořen. Každopádně to, co se děje na té obrazovce, to už odpovídá té naší představě, tomu, co jsme chtěli. V podstatě. A tak jsme se tím inspirovali. Vidíte, že na té obrazovce je tam 5 studentů, kteří jsou vzdáleně ovládáni. Není to teda žádná umělá inteligence, není to nějaký skript, který by něco vykonával. Skutečně to někdo ovládá, někdo v pozadí a vytváří ty situace v té třídě. To znamená, můžou tam ty studenti zlobit, bavit se mezi sebou, případně vyrušovat, můžou mít nějaké dotazy na toho učitele, když on něco se snaží učit a podobně. A to pro nás bylo poměrně zásadní. Tím jsme se inspirovali a vycházeli jsme tedy z podobného konceptu, alespoň z pohledu té funkčnosti, ne pak té samotné realizace. V podstatě tady můžete ještě vidět na tom pravém spodním obrázku ta grafika, kterou oni tam v tom TeachLive mají, já myslím, že jeden z našich kolegů to přirovnal, že to vypadá jako hurvínkovsky, že ty postavy jsou spíš takové jako směšné. Nám šlo spíš o to udělat je víc realistické, což v té první fázi nevím, jestli se úplně povedlo, byla to pouze testovací pilotní verze,
Teď se to snažíme posunout zase někam dál. Určitě také uvidíte. A já se přesunu teďka k tomu našemu začátku. My jsme měli inspiraci a už jsme měli vytvořenou aplikaci, kterou jsme vyvíjeli na engineu Unity, což je vývojové prostředí. Měli jsme nakoupené zařízení, konkrétně HTC Vive, a začali jsme přemýšlet nad tím, jak to ověřit, jak vyzkoušet, zda to funguje. Jak už kolegyně říkala, náš pan děkan, který je zároveň geograf, poskytl v rámci předmětu didaktika geografie své studenty a na nich jsme začali dělat to pilotní testování. To znamená, my jsme tam měli konkrétně na tu první studii 10 studentů navazujícího magisterského studia učitelství geografie. Jak už kolegyně říkala, ty studenti měli to pilotní ověřování ve třech fázích. V podstatě v té úplně první fázi ta byla pouze o tom naučit se ovládat celé to prostředí. Pro některé to v tuhle chvíli bylo vlastně vůbec poprvé, kdy tu technologii si mohli osahat, kdy vlastně mohli nasadit si brýle, nasadit si virtuální realitu a ponořit se do toho virtuálního prostředí. Byla to poměrně klíčová fáze, ono se to možná nezdá, ale skutečně to bylo klíčové. My jsme tam pro ty studenty měli připraveno i několik málo předmětů, s kterýma mohli nějakým způsobem pracovat. Konkrétně to byla tabule a fixa a pak ukazovátko a mapa světa. To bylo vyloženě pro ty geografy, tak jsme to domluvili s jejich didaktikem. A v podstatě jenom to osahat si tu virtuální fixu a naučit se s ní psát bylo pro některé poměrně náročné. Takže tato první fáze, která byla jenom o osahání toho prostředí, byla poměrně klíčová. V podstatě pak ty další dvě fáze se opakovaly. Student dostal za úkol zpracovat 5-minutový výstup na téma, které vycházelo z kritických míst kurikula geografie. To souviselo s jiným projektem, který byl na fakultě v té době zpracováván. A v těch 5 minutách měli vysvětlit to téma, které si vybrali. A během těch 5 minut zbytek třídy, tak jak můžete vidět na tom horním obrázku, ten výstup sledoval. Oni měli k dispozici také záznamové archy, kde hodnotili na různých škálách ten výstup, jak z pohledu didaktiky, tak z pohledu verbálního projevu. A v podstatě jsme tam mohli sledovat i pohyb toho studenta. A ani jsme to nepředpokládali, ale pohyb jeho očích, respektive tam, kam se kouká. Vidíte na C-čku, na obrázku C, že ty studenti tam vidí pohled toho svého kolegy. No a pak následoval rozbor s didaktikem, který to celý ovládal, který byl přítomen. Dávala se zpětná vazba jak od studentů, tak od toho didaktika. No a několik týdnů na to, zpravidla to byl třeba zhruba měsíc, než odprezentovali zároveň všichni ostatní, přišla ten třetí krok, kdy ti stejní studenti měli ty stejná témata, ale museli zapracovat ty připomínky, které dostali. To znamená, museli si vzít tu zpětnou vazbu. Zároveň měli k dispozici nahrávku celého toho výstupu. Celé to bylo zaznamenáváno. Takže oni se mohli podívat na ten výstup zpětně, projít si ho, rozebrat a nějakým způsobem to zapracovat do toho dalšího výstupu. Z těch výsledků, které máme, tak vyplývá, že ti účastníci, těch 10 pilotních účastníků, spíše kladli důraz na odbornou stránku učiva, méně už na didaktické aspekty. Například se nevěnovali vůbec tomu, jak žákům učivo vhodně vysvětlit, jak je motivovat a podobně. Naopak jsme tam mohli sledovat pozitivní změny v tom, jak oni vnímali to virtuální prostředí. To souviselo zejména s tím množstvím stráveného času, respektive s počtama výstupů, které měli.
Co je taky důležité poznamenat, tato metoda není vhodná pro každého. V podstatě v populaci se vyskytuje určitá část lidí, u nás to byl zhruba jeden z těch 10, kteří trpí nemocí takzvanou cyber sickness, což je nemoc z virtuálního prostředí. Projevuje se to tak, že se vám začne motat hlava, začne vás ta hlava bolet. Nám se to skutečně stávalo, že někteří studenti to museli sundat, nemohli pokračovat. Neznamenalo to ale, že se nemohli dál zúčastnit. Pro ně vlastně bylo poměrně stejně přínosné, že mohli sledovat ty kolegy, byli součástí té reflexe, mohli dávat sami zpětnou vazbu. Takže neznamená to, že se toho nemohli už pak vůbec zúčastnit. Pouze samozřejmě v nějaké limitované formě. Tak z těch výsledků jsme v podstatě usoudili, že námi vytvořený trenažér, třída, by mohla sloužit jako vhodný doplněk při přípravě budoucích učitelů. A takto koncipované prezentace těch studentů, to znamená, jsou postavené na nějakém didaktickém základu, je nebo může být jeden z možných způsobů, jak ve výuce oborové didaktiky otvírat jak ty oborová, tak didaktická témata. My v této chvíli, jak už jsem několikrát říkal, pracujeme na verzi nové, která jak z pohledu té grafiky bude naprosto jiná, tak z pohledu ovládání. Chceme tam přidat více možností pro didaktika, který celé to sezení, celou tu relaci ovládá, aby mohl dělat více akcí s těmi virtuálními studenty, my jim říkáme avataři, aby mohl například studenta zvednout, nechat ho otočit, nechat ho zlobit, mohl za něj promluvit a podobně. V tuhle chvíli asi jste to i postřehli z toho, jak ta učebna celá vypadá, tak v podstatě tam nemáme vstup toho didaktika přes mikrofon, že by za toho žáka vyloženě mluvil, ale on pouze řekne něco v té učebně a tím, jak je ta učebna propojená, tak to ten student, který je aktuálně v té virtuální třídě, slyší. Takže tohle tam zatím nemáme. Do budoucna, pokud by se například ta část, kde sedí ostatní studenti s didaktikem, oddělila, byla by v jiné místnosti, tak ještě přemýšlíme nad touto variantou, že by tam skutečně vstupoval přes mikrofon a mluvil za ty žáky. Ode mě asi v této chvíli všechno a ohledně té nové grafiky a toho nového ovládání by vám řekl více můj kolega, spolužák Míra Zíka a tím tomu také předávám slovo. Tak dobrý den. Já děkuju za představení. Možná ještě dodám, jak už bylo řečeno, jmenuji se Miroslav Zíka a vlastně na vývoji virtuální třídy působím v rámci své disertační práce. Její školitelkou je paní doktorka Rohlíková a působím vlastně na katedře výpočetní a didaktické techniky v Plzni. Já myslím, že nebudu moc dlouho povídat teoreticky o té virtuální třídě a rovnou vás pustím pod pukličku. Samotný vývoj bych chtěl představit ze dvou hlavních kritérií nebo stran, částí, a to je 3D modelování postav a poté samotný vývoj v prostředí Unity. Já si připravím už rovnou obrazovku. A doufám, že se nebudu moc sekat, protože to mám tady puštění trošku víc. Jak bylo řečeno, tak vlastně pilotní studie nebo pilotní verze probíhala už nějakou dobu zpátky a její modely, jak jste mohli vidět, byly trošku graficky méně realističtější.
vlastně vznikaly v programu Make Human, který jako můžete vidět pomocí sdílené obrazovky. My spolu s Tomášem jsme po konzultaci vyzkoušeli nový program, který byl Adobe Fuse, bohužel jenom beta verze. Tady si můžete představit, že ono modelování není jako klasické modelování, jestli znáte z programu Blender a nebo SketchUp a nějaké další, ale de facto vlastně se postavy vytváří postupně naklikáváním jednotlivých částí těla, které následně lze dále upravovat v rámci samotného programu. To by bylo k základnímu modelování. Tento program vlastně nám poskytoval grafické výstupy pro žáky, pro rodiče. Nicméně nezajišťoval nám tvorbu dalších potřebných komponent toho modelu, což je například kostra postavy. K tomu byl využit webová knihovna Mixamo, která byla s Adobe Fuse propojená. Bohužel jsme v průběhu vývoje zjistili, že vývoj Adobe Fuse byl úplně ukončen, tudíž nebude docházet k nějakému dalšímu vylepšování a tak dále. A už ani bohužel nefunguje propojený s programem nebo s knihovnou Mixamo, i když stále lze trošku oklikou zajistit kostru modelu a následné propojení s animacemi. Já to mám připravenou jenom screen, jakým způsobem se zajišťuje ona kostra. Můžete vidět, že ten autorigger zajišťuje tvorbu kostry velice jednoduchým způsobem, kde uživatel akorát zobrazí, kde by měly být přibližně dané části brada, klouby a tak dále. A následně se vybere akorát, jaký typ kostry chceme pro model zajistit. Druhou částí, kterou bych vám rád představil, je už samotné programování nebo zobrazování v programu Unity. Se omlouvám. Tady můžete vidět opravdu pukličku nové verze, kde jsou v novém vzhledu třídy přítomny nové modely studentů. A v jiném scénáři máme už připravené i rodiče, aby se dala třída využívat nejen pro učení, ale také pro komunikaci s rodiči, o čemž vám více řekne kolega Jan Fiala. Tady si můžete všimnout, že každý model nebo každý předmět, který je zde přítomný, je v úzovkách osazen různými komponenty, které nám zajišťují onu interakci předmětu s okolím nebo se skriptem. Tady velmi klíčový jsou vlastně samotné skripty, které slouží k ovládání postav a také animátor kontroler, který představuje jakýsi diagram pro zobrazování nebo diagram pro přípravu v uvozovkách systému animací, který je opět ovládán pomocí skriptu. Já jsem virtuální třídu absolvoval jako student navazujícího studia a musím říct, že mě opravdu zaujala pilotní verze. I když tam samozřejmě byly nějaké chybky, které jsme následně s kolegou se rozhodli vypilovat a už v druhé verzi trošku ošetřit. Jedna z nich byla vlastně absence grafického rozhraní, která ovládajícímu člověku umožňovala nebo neumožňovala přehled o dění ve třídě. Pilotní verze měla de facto pohled jenom z virtuálních brýlí, což se nám podařilo
teďkom trošku vylepšit a vypilovat. A teďkom přejdu k druhému počítači, protože samotná virtuální třída je trošku náročnější na výpočetní výkon. A představím vám už teďkom funkční, nebo částečně funkční druhou verzi virtuální třídy. Teď vlastně můžete vidět uvítací obrazovku v úzovkách, kterou didaktik uvidí, když si zapne virtuální třídu. Já myslím, že hlavní výhodou virtuálního prostoru, respektive naší třídy, je volba nebo možnost spravovat prostředí, ve kterém se bude výuka nebo další činnost odehrávat. Z toho důvodu vlastně jsem implementoval grafické rozhraní, které nám umožňuje ovládat pomocí in-game nastavení, co se bude a nebude zobrazovat v dané třídě. Samotný princip je velmi jednoduchý, protože já tady akorát vykresluju ovládací prvky, které odpovídají nějaké předvytvořené třídě, která je lokálně k dispozici na disku, a veškeré tyto změny se vlastně automaticky ukládají. Takže já pokud třeba vypnu veškeré ty projekty a zapnu simulování, tak tam nebudou přítomny. Teď vidíte pevnou kameru, kterou pomocí níž vlastně didaktik vidí celou třídu před sebou a může si vybírat, jakýho studenta vlastně bude ovládat. Zobrazování vybraného studenta je velmi jednoduchý. Pomocí indikátoru je vlastně zvýrazněno, jaký student se bude na následující klik na klávesnici vlastně interagovat nebo jednat. Výhoda, podle mě teda výhoda tohoto rozhraní je ta, že didaktik má přehled o třídě a současně student není nijak zvlášť ovlivněn tím, jaký studenty má didaktik vybrané. Když já tady předvedu trošku víc akce, tak já si musím kliknout, pardon. No, to, vlastně, to je trošku nešikovné, jak mám jenom jeden monitor. Jedná se vlastně o dva oddělené pohledy, když každý funguje samostatně. Samozřejmě, jak už tady kolega dřív zmínil, může se stát, že vyučujícímu studentovi se udělá špatně, tudíž byla přidána i in-game menu, které umožňuje jednoduché ukončení vyučování, respektive pokračování, anebo zpátky do menu, kde se může vybrat znovu jiná scéna a může se okamžitě věnovat třeba oné komunikaci s rodiči. Já, aby kolega měl více času, tak tady možná už z vás spod pokličky opustím a předávám slovo kolegovi Janu Fialovi, aby mohl dále prezentovat svoji část. Dobrý den. Jestli se slyšíme, tak já děkuju kolegovi za slovo. A potom, co tady... Teď jsme tady... Zapni si prosím mikrofon. Můj mikrofon? Já slyším. Slyšíme se? Možná... Ano, já vás slyším. Já taky, slyšíme se dobře. Ano. Po tom, co nám tady teďka proběhla vlastně ta programovací část, ten vnitřek, tak já vás tedy seznámím s tím, co je cílem mé disertační práce ohledně virtuální třídy.
a to už je tedy praktické využití v rámci nácviku těch budoucích, nebo tréninku těch budoucích učitelů, a to v kontextu schůzek s rodiči, jak už tady bylo nás naznačeno. Tak, proč vůbec tadyhle to dělám? Já v současnosti působím už 5. rokem na základní škole na 2. stupni jako učitel. A vlastně hned první rok, co jsem začal učit, tak jsem se stal třídním učitelem. Což v mých 25 letech byla dost hrozivá představa, hlavně při tom, když bych měl se připravovat na svoje první třídní schůzky, které podle toho taky vypadaly. A protože doteďka se ta třída využívala právě na nácvik didaktiky, tak jsem si řekl, že by mohlo být zajímavé tu třídu využít právě i pro účely právě komunikace s rodiči. To může být samozřejmě nejenom pro mě, ale tak, jak je o tom mluveno i v literatuře od různých odborníků, dost stresové téma pro spoustu začínajících učitelů. A já bych se chtěl pokusit vymyslet nějaký koncept, který by jim právě tady v té oblasti pomohl. Vycházím ze všech těch předpokladů, které tady už byly řečeny, což tedy je vývoj a vlastně distribuce té virtuální reality do škol a mezi veřejnost a to, že by to mohlo mít velký potenciál právě při dalším studiu nebo při praxi pedagogů. Ono je fajn říct, že vlastně do praxe se učitel dostane tím, že by mohl docházet na základní školu a tam se učit didaktiku, ale už vám nikdo nedá prostor si na nečisto v uvozovkách vyzkoušet právě tu interakci s těmi rodiči. Takže proto to dělám. A vycházím už tedy z toho, že v různých situacích, v různých zemích už se někdy takovéhle aplikace využívaly nebo se využívají, už jsou různě zkoumané. A právě jsem dostal k dispozici tento nástroj, který k tomu chci vyzkoušet také. Jak jsem říkal, zabývám se tady tímto v mé disertační práci a chci vymyslet nějaký soubor aktivit, kterými by každý student buď navazujícího magisterského studia, anebo obecně magisterského studia, mohl absolvovat právě v rámci praxí nebo v rámci výuky. Z toho všeho si udělám nějaký popis, to všechno vyhodnotím a pak zjistím, jestli to vůbec má cenu. Proč zrovna teda komunikace? Jak už jsem říkal, mě osobně to dělalo docela problém. Já jsem tedy měl to štěstí, že rodiče mých dětí jsou takový nekonfliktní lidé, kteří všechno pochopí, tak nějak se moc na nic neptají. A vůbec se skoro nevidíme, já jsem za to tak nějak i rád. Ale obecně se vůbec komunikativní kompetence považují za jednu z profesních kvalit učitele, kterou by měl ovládat. Ale jako takzvaná jemná dovednost soft skill, tak nikde není moc popsáno, jak vlastně na to, jak se to učit. A už vůbec ne tedy v rámci praxe pedagogických oborů, nebo alespoň zase, když budu mluvit ze svojí zkušenosti. A co bych tedy chtěl ty ostatní učitele učit, tak hlavně, aby dokázali mluvit na veřejnosti, aby se zbavili něčeho, čemu se říká speech anxiety, což úplně nemám převedeno do češtiny, prostě úzkost z veřejných projevů, a aby dokázali vůbec pochopit to, co se jim ty rodiče snaží říct, protože kolikrát, a teď budu vycházet ze zkušenosti svých kolegů, tak rodič se nedokáže vyjádřit, nebo rodič kolikrát působí třeba agresivně a přitom ne, ale ten pedagog ho třeba špatně pochopí. A do toho zase patří ta oblast toho aktivního naslouchání. Jak to dělám? Dělám to právě tak, že student se ponoří do té virtuální třídy, což je pro nácvik bezpečné prostředí, tam nikomu neublíží, tam neublíží sobě, všechno si může vyzkoušet beztrestně. A ten student vždy musí vyřešit nějaký problém, nějakou reálnou pedagogickou situaci. A tady zase vycházím ať už ze svých zkušeností, nebo ze zkušeností kolegů od nás ze základní školy.
kterých jsem se zeptal na nějaké situace, kdy si nevěděli rady, kdy to možná i zasahovalo do nějakého konfliktu, kde vlastně rodiče bez nějakého vážnějšího důvodu třeba začali být lehce agresivní a oni se s tím museli nějakým způsobem poradit. A to jsou kolegové, kteří učí už dlouho a pořád s tím mají relativně problém, nebo třeba i kolikrát neví, jak tu situaci řešit. A teď si dovedu představit, že se do takové situace dostane někdo, kdo v životě s rodiči nemluvil. Tak jak ten člověk asi se může cítit. A dělám to tak, že vlastně, jak už tady bylo řečeno, celý ten proces, celá ta simulace se natáčí. Sedí tam odborníci, sedí tam pedagogové, kteří okamžitě okomentují ten výkon toho studenta, podejí mu nějakou zpětnou vazbu. Plus student, tak jak pokračuje v tom tréninku, tak sebehodnocením vlastně i sleduje sám na sobě nějaký progres v těch jeho dovednostech. Bylo tady řečeno, že se nevolil na začátku úplně nějaký pevně daný scénář. Já jsem se zabýval tou metodikou docela hluboko, docela do hloubky, jak vůbec tu simulaci vytvořit, tak aby byla efektivní nějakým způsobem a aby co nejvíc odrážela tu reálnou situaci. Což tedy jsem zajistil, nebo pokouším se to zajistit tím, že si doopravdy beru reálné situace, snažím se je rozebrat na nějaké jednotlivé kroky, snažil jsem se identifikovat, ve kterých částech té komunikace může docházet k nějakému neporozumění, ať už ze strany učitele nebo ze strany rodiče. A to se mi podařilo udělat pomocí takzvaného rozvětveného scénáře, který vlastně se větví na základě nějakých možností, tak jako třeba programovaná výuka, na základě toho, jak ten student reaguje, jaké otázky pokládá rodič, jak na ně odpoví, tak různě se prostě vede tím scénářem, který vám za chviličku ukážu. A ten scénář není pevně daný, nemá jasně danou strukturu. Nevede toho studenta od začátku až do konce po nějaké pevné linii, ale to, že je polostrukturovaný, znamená, že vlastně student může při tom svém projevu odbočit, může se vrátit k tématu, může přeskočit na jiné téma, tak jak to zrovna cítí. A právě na základě těch větví ho tom potom tedy může ten rodič, nebo vlastně ten pedagog v roli toho rodiče vrátit, pokud se dozná toho, že student se třeba nějakému tématu nevěnoval dostatečně, nebo že ho špatně vysvětlil, nebo že to bylo vysvětleno dobře, ale třeba ho někdo nepochopil. A interaktivní je proto, že právě všechny ty rodiče ovládají ti reální lidé, kteří v reálném čase komunikují s tím učitelem. A já jsem tam přidal, protože já zase vycházím z toho designu těch her jako motivačního prvku a každá hra by měla obsahovat nějakou výzvu, kterou ten student může a nemusí splnit a na základě které se tedy posouvá dál v těch svých kompetencích nebo posouvá nějakým způsobem třeba svoji komfortní zónu. A to pracovně nazývám jako konfliktní komentář. Zase vrátím se k němu. Tak, scénáře mám v tuto chvíli 4 a odráží vlastně 8 situací, které jsem vypozoroval a ke kterým mám nějaké podklady a které se pak párují tak, aby vždy jedna ta situace byla v úvozovkách jednodušší a ta druhá o něco složitější. Na začátku je to tedy koncipováno pro učitele, kteří dostanou svoji třídu od druhého stupně. Mám tady scénář představení, takzvaný dar škole, který někteří rodiče odmítají platit. Potom je hodně častým tématem řešení přihlášení dítěte na druhý jazyk, kam chodí od 7. třídy. Bývá u nás na škole problém s objednáváním obědů. Chci, aby si vyzkoušeli profesionálně vyřešit nějakou stížnost na kolegu, aby se dokázali poradit s tím, když třeba dítě bude chtít přestoupit z jedné skupiny do druhé, ať už třeba v jazykové skupině nebo v nějakém volitelném předmětu. Součástí nebo povinností každého učitele je také seznámit rodiče se školním řádem, plus jsem tam ještě vybral situaci chování žáků o přestávce. Každý ten scénář má 2 linie, zelenou, červenou. Zelená znamená, že učitel dokázal vysvětlit to téma, dokázal se pobavit s těmi rodiči a může
úspěšně pokračovat dál. Neuspokojivá zase, když ten herec, který ovládá toho avatara, uzná, že to téma nepochopil nebo že bylo vysvětleno špatně, tak ten učitel by se vlastně k němu měl vrátit. Zase bude vidět. Konfliktní komentáře mají žlutou barvu. Tak, ten scénář vypadá takhle. Tohle je jeden z těch jednodušších, to je jeden z těch prvních. Vlastně učitel vchází do virtuální třídy, kde jsou připraveni rodiče na něj a učitel má za úkol tedy představit se na té první třídní schůzce a rovnou seznámit rodiče s tím, že budou platit dar škole. Tady ta konkrétní situace se zabývá tím, že dar škole se od minulých let zvednul o 300 nahoru, takže byl doopravdy v reálu problém s tím, že rodiče nechápali, proč by měli platit víc a tak dále a tak dále. To, co tam vidíte, ty bubliny s tou přerušovanou čarou, tak to jsou vlastně takové návodné otázky pro ty rodiče. Jsou to zase otázky, které reálně padly nebo v nějaké trošku pozměněné formě padly na těch třídních schůzkách. Ten scénář zatím kvůli covidu nebyl oskoušený, ale počítá se s tím, že tam třeba přibydou další možnosti, kudy vést tu cestu, jak odpovídat. Další konkrétnější otázky právě z dalších třídních schůzek. Já budu mít zase od příštího roku 6. třídu, takže si to zase upravím podle svýho. A vlastně student by měl ideálně dojít až tedy do konce, do těch zelených bublin dole, kdy úspěšně uspokojí všechny rodiče, ať už tedy svým představením svojí osoby, anebo vysvětlením toho, proč by měli platit dar škole. Ty konfliktní komentáře jsou tam proto, nebo jsou to možnosti, které mohou ti herci, ty rodiče využít, aby je kdykoliv mohli vykřiknout, aby kdykoliv mohli říct, i přerušit učitele. A právě ta výzva spočívá v tom, že ten učitel se může nechat vykolejit z toho, co zrovna řeší, nebo může toho rodiče nějak uzemnit, nebo se k tomu může vyjádřit, nebo se k tomu nemusí vyjádřit vůbec. Není povinnost, aby ten student tady tím procházel. Další scénář, tedy zase jednodušší varianta nebo jednodušší část, je vyřešit objednávání obědů. A ta druhá, tady vidíte, že ten scénář už je trošku složitější, tak je volba druhého jazyka. Zase podklady, které ten student obdrží ještě stranou, aby se mohl na tu situaci připravit, tak vychází ze situace, že byl velký nápor na němčinu a proto museli některé děti z němčiny vyřadit do jiných jazyků, ruština, španělština, francouzština, a musí rodičům vysvětlit, proč tedy to jejich dítě se nedostalo na ten jazyk, který si vybralo. Takže to je scénář číslo 2. Scénář číslo 3 je tedy řešení stížnosti na kolegu. Tady už mám ty konfliktní komentáře 2 v této situaci. Je to opět situace z reálu. Čerpal jsem od kolegyně, kdy si rodiče stěžovali na mě, takže jsem k tomu měl i podklady z obou stran, jak já jsem to řešil potom tu situaci. Ale zase mělo by to spočívat v tom, aby ten učitel to nějak ustál. A aby třeba nepodrazil toho kolegu, aby případně odkázal rodiče na vedení, aby prostě věděl, co v této situaci, která může nastat nejenom v 6. třídě, věděl, co má dělat. A zase ta jednodušší varianta je to seznámení rodičů se školním řádem. A poslední scénář, který mám v tuto chvíli připravený na zkoumání, ten vypadá tedy nejzapeklitěji. Tak to je chování žáků o přestávku. Zase ta situace je taková, že děti o velkou přestávku by měly využít doopravdy ten čas k tomu, aby se najedli, aby nelítali někde po škole. A u nás nastalo to, že doma to bylo interpretováno rodičům, dětmi, takže my je týráme a nechceme je o přestávku pouštět nikam a musíme je nutit sedět na židlích. Což si asi dobudu představit, že může být situace i na jiné škole, že se s ní asi možná někdo další setká. A pak tedy přesun žáků z jedné skupiny do druhé skupiny na základě toho, že žáci neplnili své povinnosti, dávali najevo zjevně, že je to nebaví ten předmět, takže se musel ten předmět zrušit a všechny tam přesunout. Ale zase
To se generalizovalo na celou třídu a pak se tam našli jedinci, kteří doopravdy chtěli hrát na flétnu, to se týká hraní na flétnu. A proto se teda potom muselo vymyslet nějaké jiné řešení. Takže to jsou v současnosti 4 scénáře, které mám, respektive 8, které se dají i třeba i namíchat mezi sebou. A celý ten nácvik vlastně probíhá tak, že student přijde na výzkum, nejdřív dostane dotazník, tam se ohodnotí svoje komunikační dovednosti, potom nastává něco jako tutoriál v uvozovkách, kde tedy student se vnoří do toho prostředí, naučí se manipulovat s ovládacími prvky, aby potom věděl už, co má dělat, prohlídne si to prostředí, zvykne si na něj, seznámí se právě s tou situací podle těch materiálů, které já mu dám do ruky. A potom po 14 dnech jde nejdřív na ten první nácvik, na druhý, na třetí a pak se zase ohodnotí sám sebe, tak jak si myslí, že se zlepšil v té komunikaci. A celou tu dobu ho vlastně pozoruje tedy tým výzkumný, který se skládá z pedagogů. A já bych chtěl, aby tam byl i školní psycholog. To doufám, že se mi podaří sehnat, plus jsem tam já jako výzkumník, plus tam sedí studenti, jeho spolužáci, kteří hodnotí, poskytují mu zpětnou vazbu. A všechno je to právě nahráno na video, to video je poskytnuto tomu studentovi, aby se mohl i sám podívat, jak kterou situaci řešil, aby sám mohl nějak reflektovat ten svůj výkon. A probíhá za 14 dní další trénink a za 14 dní další. A to je právě vlastně cílem mým, abych vyzkoumal, jak to dělat, jestli 3 nácviky jestli dostačující, jestli by nestačily 2, jak dlouho mu ta simulace zabere, jestli věří vlastně té situaci, jestli se do ní dokáže plně ponořit. A všechny další faktory, které to mohou ovlivňovat, tak ty se chystám vyzkoumat. No a myslím si, že pokud všechno dobře půjde a pokud to dopadne podle mých představ, tak bych mohl mít docela užitečný nástroj, který by potom byl v praxi využitelný právě pro budoucí pedagogy a pomáhat jim připravovat se na komunikaci s rodiči svých žáků. A pokud ne, tak alespoň mám nějaký ten rámec a metodiku pro obecnou tvorbu simulací a tvorbu scénáře. To je za mě všechno. Já vám děkuji a teď už tedy jsme všichni 4 domluvili a měl by být nějaký prostor pro vaše otázky. Tak moc děkuji všem za zajímavý vhled do této problematiky. Já bych teda šla k dotazům. Začnu asi od začátku. Oni ty dotazy tak nějak jak postupně přibývaly během vlastně příspěvku každého z vás, tak nejspíš každý ten dotaz bude vlastně cílen na někoho jiného. Ale myslím si, že na některé z nich se o to odpověď klidně můžete podělit, takže to nechám na vás, jak kdo odpovíte na dotaz, kdo se bude cítit nejvíc povolán odpovědět na konkrétní dotaz. Tak ten první bude nejspíš na paní doktorku. Je to dotaz ohledně virtuální hospody. Jestli byla ta terapie s virtuální hospodou výrazně úspěšná? Určitě ano. Je to tak, že teď probíhají klinické studie. Vysloveně kolegové z fakulty strojní spolupracují s klinikou, s psychiatrem, který se věnuje té terapii osob, které mají problémy s alkoholem. Tam je možná taková specifická věc, kterou jsem přímo neřekla, ale docela důležitá, že tady v tomhletom ohledu i ta možnost úplně se ponořit do toho prostředí, to znamená vzít si brýle a jít jako přímo do té restaurace, tak ta tady uplatněná není, protože to má tak silný jako dopad na toho člověka, že by to pravděpodobně nezvládnul. Takže tam ty seance probíhají tak, že je to podobné jako ten Teach Life, že se promítá ta hospoda vlastně na televizi a terapeut sedí přímo vedle klienta a skutečně tedy ty situace, které tam nastanou, mají reálný okamžitý dopad právě do stavu toho klienta. A
skutečně teda takhle můžou si dávkovat, že jo, ty situace a můžou taky vlastně podle toho identifikovat, jestli ten člověk už je připravený se navrátit do běžného života nebo ne. Takže tady teda ta virtuální hospoda skutečně už je velice daleko ve formě klinické studie a bude využívána v praxi. Dobře, děkuji za odpověď. A v dalších dotazech se teda už konečně přesuneme k virtuální třídě. Takže první dotaz je ten, jestli jste uvažovali i o využití virtuální třídy nejen pro budoucí učitele, ale i pro stávající učitele, třeba, že by mohli mít možnost si vyzkoušet různé situace, pokud třeba nemají. Ten dotaz je formulovaný velmi obšírně, já se ho snažím trochu zkrátit. V podstatě pro učitele, kteří nemají úplně třeba pozitivní zkušenosti z té praxe, vlastně studentka, co se dotazuje, tady zmiňuje učitelku, která musela odejít skrze to, že vlastně nezvládala práci s tou třídou, tak jestli tam vidíte i nějaký takový potenciál? Možná teda já zase odpovím. Tady bych to viděla i tak, že teda i na fakultě pedagogické studuje velká spousta studentů, kteří už jsou v praxi, jo, podobně, myslím i Tomáš, já nevím, jestli ve chvíli, kdy pracoval, taky už někde učil a celá řada dalších. Takže ve své podstatě ano, dá se to využít i pro učitele z praxe. Určitě je tam vidět, že pokud student už nějakou praxi s dětmi má ve třídě, tak se chová v té třídě trošku jinak. Je většinou sebevědomější a ta výuka lépe od ruky. Ale může samozřejmě taky i on sám mít pro sebe sebereflexi toho, co by ještě mohl vylepšit na svém projevu. Třeba může si všimnout, že používá nějaká parazitická slova, jo, a podobně. Takže i pro tyhle lidi to cenu má, ale řekla bych, že největší přínos je pro ty, kteří nemají zkušenost, kteří mají i třeba obavu z toho veřejného vystupování, tak pro ně je to určitě zajímavá možnost, no, jak se připravit na něco reálného, jak nad tím hodně přemýšlet, protože pedagogická práce je hodně o té reflexi. Musím nad tím pořád přemýšlet, hloubat, jak se vylepšit, že jo, pořád si sám dávat nějakou zpětnou vazbu a ta virtuální třída otevírá skutečně úplně konkrétní situace, konkrétní náměty pro tu reflexi a v tom je její velký přínos. Když už jsme nakousli vlastně teda náměty, tak mě by zajímalo, jakým způsobem jste vlastně získávali náměty na chování těch avatarů nebo na ty interakce. Vlastně pan Fiala už zmínil, že to bere z vlastní zkušenosti především, ale nedělali jste si třeba nějaký průzkum mezi stávajícími učiteli, s jakými situacemi se setkávají nebo se kterými mají třeba potíž, nevědí, jak je vyřešit a tak dále. Já tedy, to jsem, jak jsem zmínil, já nečerpám jenom z mojí konkrétní zkušenosti, protože já tím, jak na každé škole jsou jiní žáci, jiní rodiče a já mám v podstatě k dispozici vzorek s rodičů od 28 dětí, takže právě proto já čerpám i třídní zkoušky jsou třikrát do roka, a já po každé třídní schůzce oběhnu všechny kolegy, zeptám se, co tam řešili, vezmu si ty jejich situace a rozpracuju si ty, co mi přijdou nejzajímavější, protože čím větší vzorek rodičů vezmu, tak tím větší můžu potom obsáhnout a generalizovat to zase i na ty další rodiče. A pokoušel jsem se na facebookovou skupinu studentů vlastně pedagogické fakulty Karlovy univerzity dávat otázky na podněty na ty situace. Takže se doopravdy snažím obsáhnout to z co nejširšího pohledu a brát tam to, co z mého pohledu by mohlo být zobecnitelné právě na celou populaci. Protože kolikrát se setkám s nějakým problémem, který je doopravdy specifický pro jednu konkrétní skupinu lidí nebo pro jednoho žáka nebo situaci, která je fakt doopravdy konkrétní.
A tím, že já jsem tam nebyl, tím, že toho člověka třeba neznám, tak nemám tolik prostoru se ho vypovídat na to, co by se tam dalo do toho scénáře rozpracovat. A z toho důvodu jich mám teda těch situací zatím jenom 8. A další bych chtěl přidávat určitě. No. Já možná k tomu ještě poznamenám, my spolupracujeme v rámci týmu vysokoškolské pedagogiky s Michalem Dubcem, který sbírá výroky, které se právě dějí ve škole, takové typické učitelské, žákovské, a měli jsme plán je zapojit do toho našeho vlastně modelu, do nějakých guidelines, které bychom chtěli potom do budoucna, a to ještě ale nemáme hotovo, ale máme to v plánu, aby vlastně ty didaktici, kteří vedou tu výuku, měli už i konkrétní typy na výroky. Podobně jako má Honza udělané ty scénáře, ten je vlastně v tom nejdál, že už tam má připravené konkrétní výroky, tak v nějaké takové podobě bychom to chtěli mít připravené i potom na ty další situace, na ty didaktické, na tu komunikaci učitele s žáky, a využít právě nazbírané výroky v tom projektu Michala Dubce. Ale teda to ještě musíme teprve na tom pracovat dál. Dobře, děkuji za odpovědi. Další dotaz, jestli využívají virtuální třídy, nebo jestli máte povědomí o tom, že by tyto virtuální třídy využívaly i jiné fakulty pedagogiky v České republice? Jestli třeba mají nějaký jiný, asi svůj podobný projekt, anebo jestli i ten váš jste třeba diseminovali i na jiné univerzity, nebo ještě ne? Já teda možná odpovím, myslím si, že v České republice nikdo nepracuje s virtuální třídou. Některé fakulty možná pracují s jinými aplikacemi, které jsou komerční nebo běžně dostupné na trénink komunikačních dovedností, kdy se lidi učí prostě vést třeba nějakou prezentaci pro publikum a podobně. To vím, že třeba Univerzita Palackého využívá nějakou takovou aplikaci. My jsme dostali několik prozeb kolegů z jiných fakult, jestli bychom jim dali na naší virtuální třídu k dispozici, a v podstatě si myslím, že jsme otevření spolupráci, ale nechceme dát úplně z ruky model, který je hodně nedokonalý, takže skoro bych to viděla, až ten náš prototyp teďko toho nového, ta nová verze bude hotová, tak bychom určitě byli ochotní jí sdílet a dát jí k dispozici i dalším. V současné době i v rámci naší fakulty držíme to, že ani didaktikům naší fakulty neumožňujeme pracovat v té virtuální třídě úplně samostatně, bez nás. Protože je to taková speciální věc, kdy didaktik potom někdy, když se tam děje problém, může rychle vyhodnotit, že chyba je na straně toho produktu. Ale ono je to někdy způsobeno tou neodbornou manipulací. Jo, řeknu jeden příklad, kdy třeba studentka velmi těžce nesla svůj neúspěch ve virtuální třídě, až se rozbrečela a tak dále, a didaktik to vyhodnotil, že ta naše virtuální třída je na nic, že stresuje studenty, ale my jsme vlastně odborně byli schopni říct, že jednak bylo studentce špatně podáno zadání, byla v tom prostředí moc dlouho, my preferujeme kratší seance. Jo, je to samozřejmě taková zatím syrová věc, se kterou musíme opatrně nakládat, aby se zvýraznily ty benefity a omezily se ty limity. Takže ve chvíli, kdy ten produkt bude další kolegové budou mít zájem ho prostředit. Dobře, děkuji moc. Další otázka, jak moc je náročné, ať už po časové, programátorské či finanční stránce, zrealizovat a uvést do pohybu takový projekt? Jestli Míra se může vyjádřit k tomu programování, nebo to má? Můžeme to vzít nějak po pořádku, no, tak jestli pan Zíka se chce vyjádřit k programátorskému aspektu. Já jsem právě přemýšlel, jakým způsobem bych na to odpověděl, protože já, co by programátor, jsem spíš zaměřen, nechci říct úplně profesně, ale
oborově spíš na webové technologie, takže pro mě byl ten C-Sharp úplně něco nového. Nicméně musím říct, že Unity má dost propracovaný APIčko dokumentaci a má taky velkou komunitu, která ráda pomůže s nově začínajícím programátorům. Ať už pomocí videí, anebo pomocí fóra. Děkuju. Tak možná ještě časový a finanční aspekt, který máme ještě dotazován, tak k tomu se možná můžete vyjádřit paní doktorka nebo pan Tomáši, Tomáši, k tomu času, já se vyjádřím pak financí. Já zkusím. Ono je to docela jako náročné z toho pohledu, že za prvý my jsme fakulta pedagogická, nemáme úplně jako odborný zázemí na ten vývoj. Na technických fakultách by tohle mohlo být lepší. My jsme furt studenti učitelství, takže to, co jsem dělal já, to, co teď dělá Míra, tak úplně nejsme jako programátoři 3D aplikací, takže pro nás to bylo hodně nový, museli jsme si to osahat, museli jsme si to zkoušet. Tomu pak odpovídal i ten výsledek, nebylo to ve všem úplně ideální. Z pohledu financí nebyl podle mě na to nikdy formálně jako podaný nějaký projekt, že bychom měli na tu virtuální třídu, takže to je taky věc, v podstatě na tom děláme jako doktorandi. No, já to k tomu možná doplním. Já jsem neusilovala zatím o podání projektu vysloveně na virtuální třídu a z toho důvodu, že jsem na to chtěla mít klid, nechtěla jsem být tlačena do něčeho, co jsem si nebyla, jestli dokážeme vybudovat. Jo, takhle bych to řekla. Takže jsem dílčím způsobem vlastně zapojila do nějakých jako projektů takových je realizováno jako takový úplně přesný, konkrétní projekt. V téhle chvíli už asi bychom mohli to tak udělat, anebo fakulta pedagogická využila virtuální třídu pro podání některých projektů Toucher, kde to už slouží jako prostě rozhraní, ve kterém se něco zkoumá ještě dalšího. Například teď kolegové podávají projekt na vlastně vytvoření modulu do virtuální třídy, kde by se trénovalo reakce budoucích učitelů na epileptický záchvat ve třídě a podobně. Takže v takových dílčích projektech to, ty finance jsme schopni získat, ale jinak jsme si nechali nějakou tvůrčí svobodu, abychom nemuseli úplně nutně v nějakém termínu dodat něco, o čem si nejsme úplně jistí, že dokážeme. Možná teď už to vnímáme taky trošku jinak, a budeme asi uvažovat o tom, možná i trochu akcelerovat tu činnost, ještě se s někým dalším spojit a podobně. Snažila jsem se sehnat podporu na univerzitě, že bychom vzali do týmu třeba nějaké programátory ze zahraničí nebo nějaké vědce, kteří by nám pomohli, jestli by univerzita to podpořila, ale tu podporu jsme zatím nezískali takhle ad hoc, takže možná díky publicitě a díky našemu dalšímu posunu se to podaří. Díky. Takže takhle, dá se takováhle věc rozjet i nadšenecky, myslím, když člověk umí lidi zblbnout, na což jsem asi dobrá. Tak to jsou skvělé zprávy. Tak vy jste v podstatě odpověděla možná částečně už i na další dotaz, kterým je, jestli ta virtuální třída zahrnuje i nějaké krizové situace, například evakuace před požáru, úrazy. Takže vy jste zmínila, že vlastně v rámci dílčího projektu řešíte reakci na epilepsii, takže předpokládám, že v té základní verzi asi s těmito scénáři nepracujete, nebo se pletu? Jo, my to máme tak, že ta virtuální třída aspoň zatím tak, jak je hodně otevřená, hodně volná. Jo? To znamená, to už záleží potom na tom didaktikovi, co tam vlastně slovně uvede za situaci. A my si představujeme, že vytvoříme postupně nějakou knihovnu, řekněme, objektů, že jo, které by ten didaktik mohl v těch situacích použít.
a může klidně některá z těch situací být i krizová. Ale zatím to máme jako úplně hodně, hodně volné, otevřené, fakt úplně obyčejnou třídu, ve které se prostě děje to, co si vzpomeneme, jo, co necháme studenty vysvětlovat, co nás napadne, že by se tam mohlo dít, ale spíš jako vlastně v té slovní rovině, v té rovině komunikace. Potom jakákoliv takováhle akce, co se stane zvláštní, ta se musí naprogramovat programátorsky. Jo, když by to byl epileptický záchvat, tak prostě musíme tam mít naprogramovanou akci, že student upadne, že jo, a má prostě ty typické projevy a na ty potom bude student reagovat. Takže jo, každá takováhle myšlenka se musí zhmotnit i programátorsky. Už je to jako jenom mimo jenom tu komunikační rovinu. Takže je to náročnější a má cenu klidně na to teda mít speciální projekt. Dobře, děkuju. Další otázka je, jestli máte v plánu třeba do budoucna do těchto virtuálních tříd zakomponovat i umělou inteligenci, aby tam nemusel sedět ten didaktik a ručně všechno si dělat, povídat. Poprosím Tomáše, aby odpověděl. Tak já zkusím. Tohle byl dotaz v podstatě hned od první prezentace na nějaké studentské konferenci, kde já jsem si dovolil představit úplně vůbec poprvé. Tohle byl docela jako častý dotaz, který jsme měli. Dneska ta umělá inteligence není na té úrovni, aby tohle bylo realizovatelné. Protože když si představíte tu komplexnost celého toho procesu, tak není možný, aby to nějakým způsobem fungovalo. Jo? Protože student vám tam může říct cokoliv a nechat ty avatary to vyhodnocovat na základě nějaký umělé inteligence, která bude těžit z toho ty informace, tak to je prostě nereální. Nad čím přemýšlíme, možná někdy v budoucnu jsou nějaký dílčí akce, které by se tam spouštěly v závislosti na čase, že už to vystoupení běží delší dobu, že studenti se začnou otáčet na sebe a podobně. Ale to jsou skutečně jenom dílčí věci, ani bych to nenavizíval umělou inteligencí, ale tak, jak si to možná někdo představuje, že by to nikdo vůbec neovládal, ono by se to ovládalo v podstatě samo, tak to není v téhle chvíli reálné. Tam by se museli jedině studenti pohybovat v nějakým opravdu přesně nalajnovaném scénáři. A to my nechceme, protože výuka, vůbec pedagogická činnost, je věc, ke který se každý učitel může postavit jinak. Jo? My nechceme učit studenty říkat přesné věty na schůzce rodičů, že jo. My chceme, aby na základě jejich osobnosti, na základě jejich zkušeností, na základě toho, jak jim to sedí, jak jim to jde do pusy, tak aby prostě reagovali přirozeně. No a na to je zatím současná verze umělé inteligence, myslím, krátká. Tak možná někdy, až budu před důchodem, tak uvidíme. Nikdy neříkej nikdy. Dobře, děkuji za odpověď. A tím jsme se teda asi nasměrovali ještě k dalšímu dotazu. Já teď přemýšlím, jak ho formulovat. V podstatě podle čeho, nebo já přemýšlím, jak to formulovat, aby to nevyznělo stejně jako otázka, kterou jsme tady už měli. V podstatě tím pádem na základě čeho ten didaktik rozhoduje o těch reakcích těch žáků, aby byly co nejvíce autentické. Máte tohle třeba nějak podloženo nějakým průzkupem, ošetřeno, nebo jak zajišťujete třeba tu diverzitu těch reakcí? No, tak možná k tomu řeknu tady prostě jako normálně v didaktice, jako když máte člověka, který jde se studentem na pedagogickou praxi a potom je schopen tu hodinu zhodnotit, jo. Je schopen například ukázat studentovi nějaký jiný úhel pohledu, který nezvážil při tom vysvětlování. Nebo může říct příklad ze své vlastní praxe, jak on sám tu věc vysvětloval, nebo co by použil pro motivaci žáků, co mu tam chybělo a podobně. Takže tam to je skutečně o schopnosti toho didaktika dělat svoji práci dobře, tuhle tu opravdu metodickou podporu didaktickou a zase právě jemu nechána jako plná volnost. Jo, naším takovým trendem nebo stylem je, že prostě tu zpětnou vazbu, která, nebo tu diskuzi, která je vedená po té seanci, ta je založená jednak na sebehodnocení toho studenta, že on sám řekne prostě,
jak se cítil, co se mu povedlo, nepovedlo, na vzájemném hodnocení studentů, že ostatní mu dají zpětnou vazbu a potom didaktik. A ten komplet je vlastně to maximum, jo, co se podle mého názoru dá v současné době studentovi jako zpětná vazba podat. A rozhodně samozřejmě ta kvalita toho bude do značné míry odvislá od toho, jak skvělý didaktik tu hodinu vede. Já, jestli ještě můžu do toho vstoupit, tak v podstatě z pohledu té virtuální třídy nám jde jenom o to udělat to pro toho didaktika co nejpřívětivější, aby on byl schopný to ovládat a byl schopný realizovat ty své nápady. V podstatě pak už je to jenom na něm a na jeho odbornosti, ale jde nám o to, aby on tam měl ten prostor realizovat to, co chce, to znamená, aby mohl ovládat ty avatary, aby jim mohl dávat akce, které on potřebuje. Takže to jsme se samozřejmě na začátku bavili, co je potřeba. V té první verzi bylo možnost ovládat ruce, hlásit ty studenty, nechat je otočit, koukat se na tebe, na sebe, nechat je sledovat toho studenta, co má na hlavě ten headset, aby ho sledovali hlavou, mohli se otáčet na sebe a podobně. Skutečně jenom nějaké základní věci. No, teď se to snažíme rozšířit, aby student se mohl zvednout, aby mohl někam odejít, aby mohl vyrušovat a podobně. Ale skutečně je to jenom o tom, jak on ten nástroj využije. Já mám tady to podchycený právě tím, že ten scénář není přesně daný, že to, co tam mám, tak já jsem říkal, to jsou pouze návodné otázky. A tím, že ty avatary ovládají právě ti skuteční lidé, tak každý do toho může v podstatě říct, cokoliv ho napadne. A pokud ta otázka se ukáže relevantní, nebo ten komentář, který by doopravdy mohl tomu studentovi pomoci, tak potom právě v té další revizi toho scénáře se třeba objeví. Buď konkrétně tak, jak byl podán, nebo v jiné formě. A samozřejmě by k tomu bylo ještě ideální, což v současné době není. A nevím, jestli by to bylo realizovatelné, aby každý z těch rodičů, kteří tam sedí, měl k dispozici nějaký ovládací prvek, nějakou klávesnici nebo nějaký modul, kterým si bude moct zmáčknout to, že se otočí, nebo zmáčknout to, že zvedne sám za sebe ruku. Protože v tuhle chvíli to ovládá jeden člověk, který sedí u počítače a ostatní reagují a on musí tu svoji akci skoordinovat s tou akcí toho rodiče. Ve chvíli, kdy já mám v ruce vlastní ovládací zařízení, tak já můžu položit otázku, můžu se přihlásit, můžu se otočit, můžu se zvednout, můžu naštvaně odejít ze třídy, když to přeženu. Ale do budoucna by tady ta věc byla hrozně skvělá právě z toho pohledu té diverzifikace těch podnětů pro toho učitele. Dobře, děkuji moc za odpovědi. Tak a čas se nám krátí, takže nevím, jestli ještě stihneme jeden nebo dva dotazy, uvidíme. Tak je tady dotaz na to, jak by bylo možné využít tyto principy i v jiných oborech než pedagogických. My už jsme tady vlastně zmínili psychoterapii. Myslím, že jste zmiňovala na začátku paní doktorku i virtuální recepci, což mi přijde mimochodem osobně úplně super, protože mám zkušenost s prací na recepce a myslím si, že tam jdu velmi dobře vychytat nějaké typické reakce nebo typické problémy. Tak co by mohly být další obory nebo oblasti, kde by se mohl podobný princip využít? Ano, pan Zika se hlásí, tak asi si možná můžete vzít slovo jako první. Já jsem se dneska setkal s jednou novou situací, která mě opravdu zaujala. A to je, že policejní složky vlastně vytváří prostředí virtuální, ve kterém vlastně policajt má avatarovi nějakým šetrným způsobem říct, že mu umřela blízká osoba. Takže vlastně nějaké takové empatické situace a jejich následná zpětné vyhodnocení. Já když to vezmu zase z pohledu toho výzkumu, který, protože kluci jsou programátoři, já zase to mám spíš na tu metodiku, na to využití potom v praxi, takže jsem dělal docela důkladnou rešerši na využití právě virtuální reality. A kromě toho, co tady už bylo zmíněno, tak se právě ty návodky, jak říkala paní doktorka,
tak se využívá tady toho, dneska už i IKEA má aplikaci, kde vám v virtuální realitě ukáže, jak máte složit stůl. Jo. Takže to může mít takové využití a já v současnosti spolupracuji tady ještě s jednou plzeňskou společností, která právě připravuje tréninkový plán pro český integrovaný záchranný systém, kde my vlastně vytváříme jednotlivé moduly a všechno to vlastně čerpám z té metodiky, kterou jsem ohledně toho poskládal dohromady na tvorbu těch simulací, na to, jak by ty simulace měly být využitelné. Takže já s tím, co vlastně mám, tak jsem schopný v několika oborech prostě vytvořit scénář, říct, jak by ten scénář se měl odehrát, co by tam mělo být interaktivní, co by tam interaktivní být nemělo. A ten modul spočívá v tom, že vlastně student zdravotní školy je v sanitce, která přijíždí na místo autonehody, kde došlo k nějakému hromadnému zranění. A už v tu chvíli já na to můžu napasovat to, co vím ohledně toho tvoření toho scénářů, když já teda nejsem záchranář, ale když si k tomu vezmu ještě právě tu metodiku nebo tu didaktiku těch záchranářů a spojím to s tím, co já vím o těch simulacích, tak máme právě v tuhle chvíli připravený na oskoušení ten modul té nehody a myslím si, že to vypadá velice slibně. Jestli já k tomu můžu říct, tak podle mě využití virtuální reality pro nějaký nácvik, trénink, nějakých činností je asi nejvíc využíván v automotive, jo, v tom ve firmách, které se zabývají výrobou aut, protože to jsou vlastně i bohaté firmy, dlouhodobě se zabývají virtuální realitou, vlastně mají spoustu tréninkových aplikací, kde vlastně zaškolují svoje lidi, ale to, co my se snažíme, to je vlastně využití virtuální reality pro soft skills, dá se říct takovém obecnější podobě pro komunikaci, takže dá se to využít určitě všude, ve všech možných oborech. Jo. Jde o to prostě zvolit nějaké místo, které můžeme nasimulovat, které můžeme vytvořit jeho model ve virtuální realitě a potom tam prostě rozehrát různé typy situací. Co je na tom nejdůležitější, že vlastně to poskytuje bezpečný prostor a možná, když se ten produkt vyvine i levný, to znamená, typicky se využívá virtuální realita tam, kde musí lidi se naučit pracovat třeba s nějakým drahým zařízením nebo s drahým materiálem, který kdyby měli 20krát zkoušet a 20krát vyhodit nepovedené kusy, tak by to byl problém. Takže je vhodnější mít virtuální prostor, kde si to nacvičí a pak teprve pracují s reálným materiálem, anebo teda v našem případě s reálným člověkem, kterýmu se věnují, protože věnovat se poprvé po nějaké psychologické stránce třeba někomu velmi neodborně, tak může člověk způsobit taky samozřejmě nějakou újmu a škodu. Takže tak, ve všech možných oblastech dneska je to hodně vidět, ten posun. Pardon, mě nešel zapnout mikrofon. Dobře, děkuji všem za odpovědi. Už teda trošičku přitahujeme, takže já bych vám tady ještě jednou všem moc ráda poděkovala za skvělou přednášku i za spoustu zajímavých podnětů a rád bych se s vámi tedy asi rozloučila a přeju hodně štěstí do další práce s virtuální třídou. Moc děkujeme. Přejeme všem, aby se nebáli pouštět i do zdánlivě bláznivých projektů, aby si udělali dobrý tým, stejně jako se mi podařilo vybudovat tady. A v té společné diskusi se dá zvládnout opravdu hodně. Takže přeju vám všem hodně úspěchů. Děkujeme. Děkuji. Krásný den teda. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.